No, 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 no. Na hokejové škole je to moc fajn, všem doporučuji. A hlavně jsou tady super trenéři a super hráči, kteří sem přijdou. Radek Smoleňák nám předal, ať na sobě makáme a máme co zlepšovat na sobě a máme zjistit, co je naše nejlepší priorita. Já jsem si podepsat kartičku a dres.